Já vám přeji krásný večer u dnešního vysílání, které je na téma negativní vzorce aneb kde se berou. Toto téma navazuje na moje poslední vysílání, kdy jsme si definovali, co to negativní vzorce jsou. A já pevně věřím, že díky uvedení konkrétních případů, jak se to může stát, že se cítíte nějakým způsobem jakoby pod vlivem nějakých schémat a manipulací, takže vám to pomůže k tomu uvědomění, kde se to mohlo u vás vzít. Takže já vás ještě jednou srdečně vítám u dnešního živého vysílání, které je na téma negativní vzorce aneb kde se berou. Mnoho z nás se cítí v dospělosti leckdy nekomfortně. Cítíme se zkrátka špatně, protože vnímáme, že se neumíme bránit určitým okolním vlivům. To znamená, neumíme říkat ne, neumíme si vymezit hranice, neumíme nějakým způsobem se nenechat manipulovat do něčeho, do čeho se nám nechce a tak dále. A velmi často potom přemýšlíme, proč se to děje, když víme, že nechceme, aby se to dělo a jsme jakoby pod vlivem nějaké negativní energie. A tady je zapotřebí, abychom nalezli příčinu. Ta příčina se většinou skrývá někde v minulosti. Velmi často to je v našem dětství, ale není to podmínkou. Někdy je to v našem dětství, někdy je to v našem dospívání, někdy je to zkrátka v průběhu našeho života. Já bych dneska chtěla promluvit o takových dvou konkrétních případech, díky kterým třeba i vy si uvědomíte, odkud může pramenit to vaše negativní schéma. A potom si následně budeme moct v zítřejším vysílání říct, jak se toho zbavit, nebo jak co nejúčinněji s těmi vzorci zatočit. Takže první případ, který jsem nedávno řešila s jedním mým klientem, byla příčinou túra. Nebo lidově řečeno túry, které provozoval s tatínkem. Jako malý kluk, byly mu 3 nebo 4 roky, začal s tatínkem chodit na túry. A kdykoliv se mu dělali puchýře v botičkách, nebo kdykoliv šli dlouho a potřeboval třeba napít, nebo ho bolela kolena nebo bříško a postižoval si, tak vždycky dostal vynadáno s tím, že přece není bačkora, ať přestane brečet, ať přestane vzlikat, nebo že uvidí, že dostane a tak dále. Kdyby se to stalo jednou, jedinkrát, tak věřím tomu, že dneska by se tomu ten pán i zasmál, třeba ne úplně srdečně, ale měl by to jako takovou nějakou zápornou nebo úsměvnou, ale zápornou vzpomínku na své dětství. Vzhledem k tomu, že se mu to ale dělo pravidelně a opakovaně a tatínek ho opravdu nešetřil, tak v něm zkrátka se vytlačila taková jakoby stopa. Jo, v jeho podvědomí vznikla stopa, jako když šlápnete do sněhu, a ta tam zůstala. A ta stopa měla nadpis, pokud se budeš cítit nekomfortně, emočně, nikomu to neříkej. Co se dělo dál? V dnešní době má tento klient vystudovaný 2 vysoké školy a zastává poměrně solidní pozici v práci. A nad sebou má tedy ještě hlavního šéfa a má spoustu kolegů. Bohužel se mu velmi často děje to, že ho někdo cepuje, že ho šéf sjede, že kolegové nějakým způsobem nechovají se k němu zkrátka dobře, takže ho třeba nějakou poznámkou jízlivou poníží nebo urazí. A tento člověk není schopen žádné obrany. Díky tomu vzorci, který si k sobě, v sobě nese z toho dětství, tak vlastně to poliká a dělá navenek jako že nic, i když uvnitř neskutečným způsobem trpí. Takže uvnitř cítí bolest, která opravdu není malá. Uvnitř se trápí a trýzní tím, že vlastně ho neustále někdo nějakým způsobem manipuluje, že mu šéf pořád něco vytýká, i když to tak vůbec není.
A on, i když se cítí hůř a hůř, se prostě neumí ozvat a neumí ty emoce dát najevo. A dokonce ani když objektivně ví, jak to je, tak prostě neumí ten dialog na toto téma zavést. Takže to je první příklad, jak jednoduše může vzniknout to, že v dospělosti se neumíte bránit. Potom jste i velmi často možnou obětí manipulace. Druhá věc je, že si ten vzorec vypěstujeme my sami. A to se děje tak, že například má žena nějaký vztah, první vztah v životě, o kterém si myslí, že to je láska. A je v něm spokojená, je v něm šťastná a ten vztah třeba trvá rok, dva. A najednou z ničeho nic jí opustí partner a on jí neřekne důvod. Žena se ptá a on řekne, ne, nic si neudělala špatně, já prostě s tebou nechci být. A tím to skončí. V takovou chvíli se ve vás nebo v tom vašem podvědomí okamžitě vytiskne další vzorec na základě toho šoku, který jste právě prožili. A ten vzorec říká, že i když se všechno může zdát dobrý, může to okamžitě skončit. A tato žena v dalších návazných vztazích má neskutečný problém s tím, že se bojí, že dospějou do tohoto bodu, kdy se ten muž sebere a odejde. Tudíž co ona dělá? Dělá to, že ty vztahy většinou ukončuje jako první. To znamená, než by znova prožila z jejího pohledu tu šílenou drastickou bolest, která jí trápila ještě třeba rok, dva po rozchodu, protože neměla odpověď na otázku, čím se provinila, tak raději ty vztahy ukončí ona a má pocit, že se té bolesti vyhne. Takže to je druhá ukázka, jak takový vzorec může vzniknout. Těch ukázek bych mohla říkat desítky, těch je opravdu hodně, ale já pevně věřím, že i z těchto dvou dokážete vy sami rozklíčovat při ohlédnutí se zpátky do té vaší minulosti, kde se vzal ten vzorec, který vás dneska limituje. A jakmile ho najdete, tak nastane třetí fáze, o které si řekneme zítra, a ta je o tom, jak ty vzorce vyměnit. Jak vyměnit neprospěšnou věc za prospěšnou věc. Jak to udělat, aby to schéma, které vás trápí a trýzní a ničí vám vlastně život, nebo to jeho plnohodnotné prožívání, bylo nahrazeno něčím, co pro vás bude mít prospěch a co vás naopak povede k naplněnému životu. Takže o tom bylo moje dnešní vysílání, protože dostávám poměrně dost mailů, kde se ptáte, jak najít tu příčinu, jak najít, jak daleko jít do té minulosti. A myslím si, že ve chvíli, kdy si uvědomíte, že se to může skrývat kdekoliv, tak určitě najdete tu situaci, která to spustila ve vás. Vzpomeňte si na dialogy s rodiči, vzpomeňte si na situace, které vám utkvěly v hlavě ze základní školy nebo ze školky. Vzpomeňte si, jak s vámi jednal učitel nebo spolužák na střední škole. Vybavte si svůj první vztah a jak jste se cítili, když skončil. A hledejte a pátrejte, protože už zítra si řekneme, jak to napravit. A to si myslím, že by pro vás mohlo být tím zásadním uvědoměním, abyste se do svého dalšího života pustili s vervou a nestagnovali s pocitem, že to, jak se cítíte nyní, tak musí zůstat. Takže já vám děkuju, že jste přišli na dnešní vysílání. Ještě bych vás chtěla srdečně pozvat do dneska nově založené veřejné skupiny, která se jmenuje Bára a Petr na Clubhouse. Je to nová sociální platforma, kde pouze formou audio probíhají přednášky a diskuze, takže i my tam máme vysílací časy a právě v této skupině se dozvíte, kdy a co tam běží, kdy a co tam vysíláme, na jaké téma, a pevně věřím, že se vzájemně nějakým způsobem propojíme a že tato platforma by pro vás mohla být zajímavá v případě, že třeba nemáte čas sedět u počítače, u videa, nebo děláte něco a nemůžete se dívat na video. Takže ta audioforma, kdy můžete přitom si jít do lesa zaběhat, nebo se jít projít, nebo vyvenčit pejska a tak dále, může být pro mnohé z vás
další variantou, jak se dostat k nějakým informacím. Takže já vás srdečně zvu do skupiny Bára a Petra na Clubhouse, kterou najdete tady na Facebooku. Mějte se krásně a budu se na vás těšit zítra.